vítám, mé jméno je praotec Ondřej Humus III. Hračka. A tady ten kýbl je můj kouzelný hrnec, kde mi spadl jeden kluč. A jelikož je to taky kouzelný kýbel, že mi tam nepustí tu ruku, tak to musíte udělat vy. A vyndat mi ten kluč. Víte? Chápete to, děcka? Ne, vůbec jako. Že pojďte všichni blíž podívat se na můj kouzelný kýbl. Kdybyste tak jako namluvil, Počkej, nedosíte, si myslím. on doma. Dívej se. Půj tam něco. Jo. Jo. Pojď já do skutečně. To týrání dětí. Hej, jedno. Že to opravdu Já si umyju ruky a... Já jsem ti něco řekla, dej to pryč. Ano. Teďka jděte všichni dál, kromě myši. Já jsem to věděla, ty mě totiž nemáš rád. A nešlapejte na tu deku. Bacha na tu deku. Já bych si sem dala všechno, včetně Že prstínku. to tam budu hrabat s rukama. A nohou chceš? A dám ti napovědu, kde ten kluč být mohl být. Dole. Nedostane rukavicu. Proč? Je to dost hluboký, jo. Dneska je tam bramborová fotka, dnešní risotto, chleba, trovanka, voda, tlející kuře na paprice, fasole, mouka, Ne. a podobné sračky. Možná nějaká ta houska se tam najde. Mě já se rádi, protože... Máme tady čerstvý zelený, ještě zelený salát. To je... Tam je někde dole. Ten dostal infarkt. Jak by je? No, okurka. No to je, kde jsem? Nemůžu s tím glaskem. Tak. Počkej. Jeleň. Tak. A prosím o chvilku strpení. A kde je? Až dolů. Ale... Hrabej. A potom špatně ty to hledá. Jo, a ještě tam je jedna šipka. Ale ta už asi nežije. Umřela smradem. A to kdy? Někde na No právě, že je dole. Někde v prostoru. tom píšát. Tak jo, za ní. Ne, nechci to někdo udělat. Já. Ne. Buď. A když stejně já to samozřejmě rukou. Nechci. Nohou chceš ale dát? To udělali. Všichni to udělali. Umíš šípat ruku. Tady vám jde. Se neboj. Pak je tam něco. Jedem ale, jedem, můžu to trpat. Neboj se. Pojď, daš to. Přemýšlej nad tím. A kde? Já jsem Dole. nechala nějaký jídlo a volko. Ustupte. Pojďte. Já to nešáhnu. Když si přemýšlej nad tím. Musíš rychle. Prýhám. Ale Romana to dá nejvíc. Kdo? Romana, že na tom dá nejvíc, že ti to si začala snažit dobře. Aneta. Aneta? Romana tam tu se hned, akorát to mohla najít. Jo, a někdo se tam už asi poblil. No, nezvracela. No, bylo jako nezvracela. To kdo zvracel? Nikdo nezvracel. Hodila tam. Dělej na zem. Horej, no strašně to smrdí, tak makej, rychle horej. Rychlej, to bude. Klíč tam je kovový. Kovový. Jo. No tak asi papírově těžko, že? To jo. Najdeš tam kovový. Hrašek. To nech toho. Ale on tam není. Ale je tam. Z boku. Ty mi o to zapomněli dát. Tak uprostřed zkus. Ale... No pohňáci, pořád vyndejte, jako. No to zase je, to je dobrý jako. Z boku. A vyndej to teď, jako. On se do toho nikdo nesnal? Ne, všichni natahovali. Tam fakt není. Ty si prach. No, Romana toho Já se normálně hrabu. Horší větek? Ne. To je jenom jednou ze srandy v popelnici. A bylo to na YouTube, ale už to tam není naštěstí. No ale to taky tam bude. Ono je zkušenost zajistí. A to tam zůstane. A to na čas?
Ježíš, to tam není, já to tady nebudu hledat. No vynej to jako v půlku tak pěkně. Tak Rom teda to hledal tak dlouho, až mu musel pomoct i Honza. Ale tady nikdo nepomáhat nebude. Já. Ne. Ona tam hledala tak dlouho, že se fakt něco... Kdyby měl někdo pomoct, tak Katka. Já jsme máte rádi, já jsem mě to už myslela dávno. Ne, taky ne. Strčím hledám. Ne, tak Ne, mi ne, někdo pomůže. Jo, Pavlo, pojď. Já si to sněm klidně. Strkala se tady už loni? Zachrání. A to bylo ale slabý odvar. Ale ona měla zavazené oči, takže si myslela, že to je papír. Ale to byl keň. To tam není, ježiš. Čeleko, končítko. Hezně to. Za chvíli se ti začne rozpadat ruka, onem. Jo, je tam. Jakože ryby. Není, vy jste mi ho tam nedali a necháte. Počkej. Jo, je malý, velký. Do starých dveří. Dobrá, Nebral, protože byl Jo. dobrá. No, do starého zámku. No, Ne, dobré. za hobby dobrá. Může papa Mám třeba pomoct? v pokoji. No, tak Jsi říkali. Tak mi dám pusu. Mária. nevidím. No, ale mu očistil. No, to ještě nikdo neprsnal. Jestli ochutnáš, okamžitě vyhráváš. No, už ho tam neházej. Běžte dál. Starý? Jo, tam si umí ruku. Ne, neháš tam ten klid, polož ho tady. Oplašní si, ne, Ne, do toho modrého, tak, tam si pořádně umí tu ruku. A pak to strč do toho bílého, tam je dezinfekce, jo? a pak se jdeš umít ještě. A běž to ještě umí do umývárky pořádně mydlem. To bude? A můžete běžet dál.